V dnešním videu si otevřeme nějaký ty tech klíče a void klíče. Takže jako první si otevřeme všechny moje tech klíče a potom si otevřeme void klíče. Takže jdeme na to. Takže jo lidi, teď to je konec, máme konec u tohohle a asi jste viděli, co mi padlo mi pecuč, nějaký enchanty jsem tam dobrý viděl, co se mi hodí, všechno možný mi tam padlo, no dobrý, peňáty se chci dají prodat, takže to prodám, a tom vydělám. Za mě takový OK, samozřejmě, že to byl trošku disprofit, žádná hučka mi teda nepadla, nějak z 2000 něco klíčů. No a my teď jdem na void klíče, tak jedem. Tak lidi, a jsme zde a tady si taky uděláme takový malý opening, jo, sice dobře, mám jich tady málo, no, 2500, ale jakože stojí to 71 milionů, což není tak špatný. Mi padne nějaká pojď. Takže jo lidi, máme tady dvě hýčky za sebou. A jedna golden a jedna normální. Což je hodně dobrý, když jsme měli nějak 2500 klíčů a sbírám nám ještě 800, což je jakože hodně dobrý, že nám padly dvě hýčky. No tak my jdeme ještě dál. Je to bohužel u konce všechno jsme pootevírali, což docela
těch klíčů docela minus, to jsem asi prodělal. No a u Void klíčů jsem docela dobře rád, protože jo, sice asi minus tam bude, ale jakože docela to bylo lucky, byla by samozřejmě lepší Rainbow, ale furt lepší než nic. No a ještě tady máme takovou třeštničku na dort, Valentýnní prezent, tady jsem si přichystal, co padne, tak půjde do soutěže, takhle. A my jdem na to, tak jo, teď. Pojďme hoši, pojďme. A nevadí. Takže padl nám Valentine's Dominus. A jestli chcete vyhrát tohle Valentine's Dominuse, tak dejte jenom like, můžete odběr a napište mi link do komentářů a jste zapojení. No a to je asi všechno z tohle videa, doufám, že se vám tohle video líbilo a mějte se u dalšího videa. Čus.